Znečištění moří. Vše začalo před 70 lety. Do té doby nebyl skoro žádný plastový odpad. Do těchto časů byl ekologický systém moře celá v pořádku. Dnes o 50 let později vypadá vše jinak. Mořští živočichové brutálně umírají, protože ničíme jejich životní prostor. Nyní plave v moři již více jak 250 tisíc tun plastového odpadu, který my lidé vyprodukujeme. Ale nejen plastový odpad ohrožuje život pod vodou. I olej z tankerových lodí je velice škodlivý. Ten používáme jako složku pro výrobu paliva pro naše automobily nebo v průmyslu, kde jej používáme jako mazivo pro stroje, aby lépe fungovaly. Při jedné nehodě se může vytvořit silný olejový koberec až 74 000 čtverečních kilometrů. V moři žije spousta zvířat, která se kvůli nádechu musí vynořit. Pro ty není možnost úniku. Olej ucpe velrybám dýchací otvory a ty se následně udusí. I ptákům škodí olej. Spousta jich loví potravu ponořením se pod hladinu. Olej jim pak následně zalepí peří. Zvířata si pak sama nemohou pomoci. Umírají na následky kontaktu s olejem, který my lidé transportujeme. V Německu se použije zhruba 100 000 tun plastových sáčků ročně. Pro snížení tohoto počtu bychom měli používat látkové tašky. Můžeme udělat ale mnohem víc. Odpad, který vyprodukujeme, vyhazovat vždy do popelnice, aby nezůstal kdekoliv ležet. Při nákupu sledovat obaly, v kterých potraviny kupujeme. Jak vidíte, to vše malé krůčky, kterými může každý z nás pomoci životnímu prostředí. Věříte tomu, že to zvládneme, aby naše moře byla zase čistá?